Crash Bandicoot patří rozhodně mezi nejznámější série a není se čemu divit. Své zlaté časy na prvním PlayStationu má již dávno za sebou. Tehdy hru měl na starosti ještě Naughty Dog, jenže později práva odkoupil Activision a začaly vznikat ne tolik úspěšné a milované díly. Mimo konzole od Sony tak začaly vycházet další závody nebo dobrodružství, ve kterých se Crash dočkal kompletní předělávky vzhledu a zároveň mu byly dodány i schopnosti, pomocí kterých například mohl ovládat mini titány či bojovat s mutanty. V roce 2016 se stalo něco úchvatného. Tento šílený vačnatec zavítal na konferenci Sony během veletrhu E3. Rok na to jsme se dočkali vydání na PlayStation 4 a o rok později na ostatní platformy. Následně vyšla i předělaná verze Team Racing a tak nějak se šuškalo, jestli se dočkáme pokračování. Před pár měsíci internetem projítly první snímky mobilní Endless Runner hry, jenže to pořád neodpovědělo na některé teorie. Na začátku listopadu minulého roku vydalo Sony jednu z mnoha reklam na jejich konzoli, ve kterých účinkují známé postavy. Jenže po bližším prozkoumání si hráči všimli nové masky, která létá za Coco. Minulý týden jsme vám psali o menších únicích, kdy IGN dostala pucle, které po složení dávaly právě masku spjatou s Coco. Podobnou strategii vydavatel zvolil od Spyro, Reignited Trilogy i Crash Team Racing Nitro Fueled. Vývoj má na starosti studio Toys for Bob, které nám v roce 2018 přineslo Spyro Reignited Trilogy a vypomáhalo s Crashem Bandicoot Insane Trilogy. Dočkali jsme se i vzhledu krabičky a dnes v rámci Summer Game Fest dokonce plnohodnotného traileru, který Jeffu Keelimu doručil samotný Crash, který před několika lety se svým megafonem pořvával na centrálu Nintendo. And your worst nightmare has arrived. Pack up your stuff. I got a little surprise for you. Vizuálně došlo k malinké změně, ale k ničemu drastickému, co by fanoušky naštvalo. Děj se bude odehrávat hned v několika dimenzích a napříč časy. Hlavním úkolem bude získat 4 kvantové masky, které dodají speciální schopnosti, jako je možnost zastavit čas nebo překonat limity gravitace. Sám Crash si ale neválil šunky a naučil se běhat po stěnách jako pořádný parkourista. Na jeho dobrodružství ho doplní Coco, na kterou se budete moct kdykoliv během hraní přepnout a samotný Cortex bude také nová hratelná postava. Na konci nadupaného traileru jsme se dočkali dvou podstatných informací. První informace je samotné datum vydání. Hry se dočkáme již 2. října na PlayStation 4, Xbox One a snad později i na novou generaci konzolí. Druhou velkou informací je samotná dějová linie. Krátký vtip na konci traileru potvrdil, že půjde o přímé pokračování Crash 3 Warp a hra bude ignorovat děj všech šílených spin-offů. How many times have you beaten this clown anyway? 3. Really? Only 3? Funny. Tak to bylo něco. Nen fanoušci slaví návrat Crashe a vypadá to, že půjde o pořádnou jízdu. Pro více informací rozhodně navštivte náš web, kde máme celou ukázku detailně sepsanou.